Já miluju plešáky. Ale prosím tě, tohle není plešák. To je burza. Tady se investuje. Nazdar. Dobré, pojď sem. Ano? Co to je? To vypadá úplně jako ten prstýnek, co jsem ti dal. Pamatuješ? Po babičce. Jaký? No jak se ztratila. Jo, jak by ho ukradli. No jak se ztratila, no. Drop, get down and walk out. Rock out. To máme obrovský štěstí, že můžeš investovat zpátky do rodiny. Dobrá investice je ta opakovaná. Investujte proto pravidelně do fondů nebo akcií s námi. Ukážeme vám, jak na to. Fiobanka. Pro všechny světské radosti. Jo. A jestli chceš vidět další blíštivý videa z naší pokladnice, tak investuj trochu svýho času a klikni sem. Nebo tady. Jsi boží. To bych chtěl koupit.